Takže ahoj, vítáme dneska moji oblíbenou antimentorku Alessandru Lanzafame. Vítej, Alesko. A Ahoj Wendy, ahoj všichni, co se díváte. my jsme se na toto vysílání nepřipravovali, jenom si troufám říct, že jsme se na něho obě těšili nějakou dobu. Protože oběma se nám dějou teďkom různé procesy, změny a protože jsme z části i influencerky, žijeme vlastně v online prostředí, tak sdílíme každý prd, který se nám zrovna jako děje, Je pravda. a je takové jako očividné, že se něco děje. A já bych začala tím asi, jak jsme se k sobě dostali, krom toho, že se známe už jako několik let, tak jak jsme se k sobě dostali s ohledem na tento náš nový proces. Nebudeme vůbec do toho zatahovat nové lidi, budeme popisovat náš proces, jo? Tak. Tak. Děl se mi takový jako proces, kdy jsem měla pocit, že vidím věci jinak, jo, nebo že mě to nutí, že mi to hodilo do nějakého nového přemýšlení o problémech, o práci na sobě, o vlastně o terapiích, které jsem do té doby vedla, a tak jsem si udělala nějaký nový náhled, ale protože jsem na to neměla nějaké potvrzení někoho, zvlášť tady na Severní Moravě nejsou moc inspirativní lidé, jestli jsou, hlaste se mi, prosím vás, ráda vás poznám. Takže já jsem neměla se koho zeptat, jako co se to děje, tak jsem si říkala, jsem zase nějaká divná, jo? No a pak jsem si začala všímat, že Aleska začíná jako sdílet věci, kterým rozumím. Tak jsem úplně prostě zaplesala, bože ano, to je ono. A teď vlastně ty je úžasné, jak sdílíš ty příběhy. Já myslím, že tohle lidi mají moc rádi, protože zrovna za příběhy určitě tobě i mně chodí jako hodně chvály. Jakože děkuju za ty příběhy, protože tam si vždycky ti lidé opakují a zvědomují. No a já jsem si takhle, ještě mě jako nenapadlo co, a jak jsem byla třeba 3 dny v takovém vnitřní radosti, tak pak mi přišla nějaká křeč, ale i fyzická. Já jsem si říkala, co to je za blbost, ne? Takže po staru jsem se s tím snažila pracovat, nešlo to. Pak se to povedlo, jako protože jsem to jenom sledovala a zase jsem se dostala do klidu a zase jsem se tam vrátila. A už to bylo takové demotivující pro mě. Tak jsem si vyslala, říkám, ty bože, pošli mi někoho, já potřebuji někoho, kdo mi každý den bude připomínat vlastně ten proces, protože já pořád sklouzávám zpátky a nevím proč, vůbec tomu nerozumím. No a já jsem tehda položila Alesce na Instagramu nějakou otázku a ona se mě zeptala, ty prosím tě, a nechceš jít do toho? Jo, vlastně předtím ještě byla konzultace, já i to jsem zapomněla. A Předtím ještě byla ta jsme... konzultace, no. Ano, měli jsme nejprve tu konzultaci. A pak jsem si teda zadala, že bych potřebovala někoho, kdo mi to bude připomínat. A ona mi řekla, prosím tě, nechceš jít do toho mého něčeho jeden na jednoho? Je, jo. Což bylo vlastně, že tě mám pro sebe 10 dní na SMS-kách a na hlasovkách. A kdykoliv se tě budu chtít na něco zeptat, tak se tě prostě na něco může zeptat a ty mi odpovíš. A to já si říkám, tak jo, tak prostě jdu do toho, protože přání bylo vyslyšeno. A musím říct, že během těch 10 dnů, kdy jsme si psali celkem stroze, bych řekla, možná tak první 2 dny, jo, pak nějak 3 a pak... Počkej, teď jsi se mi sekla, co jsi říkala? Teď jsi se sekla, co jsi říkala ještě jednou? Jaj. Jsi tam teďko? Jo. Prosím tě, Sam. sekla jsi se a neslyšela jsem vůbec nic. Můžeš to ještě zopakovat, prosím? Jo, já říkala jsem, že si toho moc nepotřebovala. No, ale víš co, mně stačilo vlastně to, že jsi mě přizvala do toho pole. A v momentě, kdy ty jsi mě přizvala do toho pole, tak i tohle pro mě bylo nové. Já jsem si říkala, no teď jo, takhle to funguje. Že vlastně to vědomí, že tam jsi, úplně stačilo k tomu, jako by takový ten strašák na to ego, bacha, je tady někdo, je tady nějaký supervizor, vole, dej si pozor. Tak už to samotné bylo super. A za těch 10 dní jsem si to vlastně ukotvila, celý ten princip. A dneska vím samozřejmě, že to jde ještě mnohem rychleji. Já si myslím, že to kolikrát zvládneš za opravdu jako krátký čas, 2, 3 dny úplně v pohodě stačí. Ale ne každý. No a tak
jsme prostě si začali takhle jako pomáhat sdílet, Aleska mi začala takhle pomáhat sdílet a tím, že už to je ukotvené, tak se v tom cítím taková jako jistější. No a otvírají se jako zajímavé světy. Já jsem to nazvala supravodivý prostor, jako prostor bez odporu, kde vlastně ta tvoje energie může volně proudit a protože tam nejsou odpory, tak i manifestace jsou takové jednodušší, ta realita pro tebe pracuje. Chtěla by si k tomu něco takhle na začátek říct? Tomu procesu. No, že hele, já jenom jako řeknu, jak jsem se vlastně do tohohle dostala já úplně v krátkosti, protože já jsem na to vlastně byla připravovaná celou dobu, co dělám osobní rozvoj. Ono vlastně ty věci, že ty principy jako toho bytí, té existence jako takový, o to, že jsi zdroj, tak to já jsem to znala, jo. A vlastně jako v průběhu těch let to téma ke mně přišlo z různých stran a já jsem to vymítla s tím, že jsem říkala, hele, já mám svý iluzi ráda, mám svý mysl ráda, ráda přemýšlím, ráda se v těch věcech šťourám, takže ne, nechci, protože jsem o tom měla i zkreslenou představu. Já jsem si myslela, že budu jako permanentně vyzenovaná, což jako jsem, ale prostě ono to působilo pro tu mysl, jakože jsi mrtvá. Jo, a já jsem to nechtěla, já jsem se prostě potřebovala v těch věcech dál šťourat, proto já vždycky říkám, že jako ať si každý dělá, co chce, jo, protože nic není špatně, je to prostě vývoj, proces. A někdo to má prostě přesně lusknutím prstu a někdo se k tomu jako propracovává a ona samozřejmě i to ukotvování pokračuje dál, jo. No jenom, že prostě od toho jako 2021 jako jsem byla na šamanské ceremonii a tam podle mě se spustila ta smrt ega, která byla velice pomalá, protože moje ego bylo silný jako prase, prostě to jako. Ale tam jsem pak začala vidět jako postupně, že mi věci přestaly dávat smysl, biznis mi přestal dávat smysl, protože jsem hledala nějaké jako odpovědi, jako proč se to děje a snažila jsem se těma starýma způsobama jako nahodit zpátky, přesně jak si to popisovala ty. A ono se tak nějak jako fungovalo, nefungovalo na 5% a furt jsem měla přesně pocit toho odporu, jako kdybych tlačila proti zdi. No a pak vlastně v dubnu přišel moment, kdy přesně se stala taková prapodivná situace, která mě hrozně jako vytrigrovala. Česky spustila ve mně jako silný emoce. A jako na ulici, jo, že prostě paní se do mě navezla. Jo, prostě mě urazila a to mě jako hrozně zbouralo v ten moment. A když jsem to, protože já mám prostě kamarádky, se kterými jsme vždycky jako channelovali, dělali si ty konstelace, tyhle ty věci. A když jsem se jako jich ptala, jako, nebo já jsem se jich ani neptala, já jsem to jenom sdílela, oni mi hned automaticky jako začali říkat, co tam je. A teď jsem po tisící slyšela zase prostě ten samý program a já říkám, a víš co, ty vole, já už na to seru. Já už to prostě nebudu dělat, já už to nebudu zpracovat, to tam prostě je, mě to je fakt úplně uprdel. Takhle totálně odevzdaná jsem byla. No a to byl ten moment, kdy, jak jsem to jako pustila, a ta mysl byla tak strašně unavená ze všeho, posledních let, tak přišel ten propad do toho zdroje, no a já jsem vlastně jako viděla tu, prohlídla jsem jako za tu iluzi té mysli, viděla jsem prostě, jak to jako funguje ty věci, to 3Dčko, jak žijem v té hlavě, jak prostě žijem v tom konstruktu, jak vůbec žádná práce na sobě není potřeba, jak prostě všechny ty seberozvojové techniky jsou vlastně jako vymyšlený. No a pak samozřejmě jsem i začala sledovat nějaký lidi, že jo, co to jako žijou a taky k tomu jako pomáhají ostatním zahraničí, takže ono to jako no a od té doby prostě jako čerpám z těch prožitků a pak mě to právě vedlo k tomu, že jsem v tom začala pomáhat jako druhým lidem, no, přes tu spolupráci. A právě, že ono to nevyžaduje moc času, protože je to na 10 dní. Jo, mně přišla otázka od jedné ženy, jestli se to dá naučit. A já mám teda za to, že dá se to naučit. Že právě tím, že tomu věnuješ ten správný úhel pohledu opakovaně, tak vlastně si to ta mysl ukotví a je to. Ale nevím, jestli člověk na to musí mít určitou zralost, nebo jestli to jde každému. Co si myslíš? Hele jo, musí mít na to zralost. Na druhou stranu, já vím, že ono to, protože to je ta pravda, kterou my máme všichni v sobě, jo, a vlastně to, co jako děláme, je jenom, že to těm jako lidem vlastně připomínáme a přesně ono funguje i to, že člověk je s tím druhým v kontaktu, v tom poli, já to vidím na Lukášovi, že on jako nic moc nedělá, občas teda uděláme nějaký ten proces, když přijde ten trigger,
Ale jako jemu se to děje samovolně, no. Ano, čekaj, Takže... jenom hodím poznámku. Tak, poznámku mám. Ty jsi zmínila, že žádné seberozvojové techniky vlastně nejsou potřeba. A tohle, když je řečeno, tak spoustě lidem to šlápne na kuří oko, zvláště lidem, kteří jako lpí na tom svém, jako bych teď já lpěla na tom, že dál musíme dělat vaginální mapování a dál musíme pracovat s vnitřním dítětem, mužem a ženou a prostě bez toho to nejde a nasrala bych se na tebe, že myslela bych si o tom, že jsi úplná namyšlená kráva, takže tak nějak to jako působí a oddaluje to vlastně od tebe jako další a další lidi, po případě přátelé, o kterých jsi myslela, že tví přátelé jsou, ale skutečně je to dohloubky tak, jak to vyzní, že žádná práce nebyla potřeba, anebo jsme připravovali tělo, mysl za tu dobu. Na co je vlastně ten prostor, když se podíváme do energetických polí, na co je vlastně tento prostor, kde ty techniky nás neustále potkávají, neustále používáme? A dá se říct, že vlastně jako ta naše existence tady v tom 3D má jediný jako smysl a to je to, že si rozpomeneme na to, že jsme ten zdroj. A vlastně všechny situace v tom životě nás tam jako vedou, ale my si toho nejsme vědomi samozřejmě. A takže my žijeme v tom konstruktu, že ta 3D realita je jako reálná realita, že prostě všechny ty věci, které se dějou, jsou prostě jako... My jim věříme, jako kdyby jsi nasadila jako VR, jako ty brejle, že jo, a teďka byla v tom. Jenomže když hraješ VR, tak víš, že ty seš jenom jako hráč v té hře a jsi si toho vědoma a tu hru nebereš vážně. Prostě ji vlastně jenom jako sleduješ a seš v ní, ale nejseš. Ale když chceš v té iluzi, že jo, tak prostě věříš tomu, že to je reálný a že je to drama, který se jako děje v tom 3D a že ješ ty problémy a řešíš to a snažíš se furt jako nějakým způsobem ten život manažovat. Ale ta cesta jako k tomu probuzení je opravdu jako různorodá, nebo já říkám prozření, protože já probuzení beru jako, že ty si uvědomíš, že je tady nějaká jakoby jemnohmotná složka tebe, to beru jako probuzení, ale tomuhle říkám prostě prozření, že to nehledáš mimo sebe, ale uvědomíš si, že seš to ty. Takže ono je to, já vždycky říkám lidem, jako používejte to, co potřebujete, jo, a protože je to jedno ve finále. Ale měla jsem vlastně klientku, která vůbec nevím, kde mě vzala a tam mi právě krásně jako ukázala, že my jsme s ní dělali theta healing. Že prostě ona nebyla připravená, její mysl to vůbec nebyla schopná, jako nebyla by schopná to pobrat. Ona potřebovala mindsetovou práci, jo? Prostě přišla s tím, že potřebuju něco, potřebuju se jakoby zbavit nějakých strachů, nějakých limitujících přesvědčení a jako nešlo to jinak. Takže jako tohle je, prostě my jsme, vždycky nás to jako táhne tam, kde to zrovna jako potřebujeme, takže takhle. Na to, abychom měli skvělý život a měli se dobře, a tak na to nepotřebujeme prostě seberozvojové techniky, protože my nejsme rozbitý. Jo, to je to ego. Takže jediný, co potřebujeme, se jako odpojit od toho ega, od té identifikace, jo, což samozřejmě pak lidi berou tak, že chceš zlikvidovat ego, nebo že prostě tam, že chceš zlikvidovat mysl, a to je zase prostě to, jak o tom přemýšlí ta mysl, ale o tom to není. Byť ve zdroji je doslova nechat ty věci jako existovat. Jenomže vy, když necháte ty věci existovat, tak najednou prostě jdete automaticky do toho jako přijetí. Jenomže zase duchovní rozvoj má vlastně všechny ty střípky. Všechno, že jo. Jsme jedno se vším, že jo. Jsme jedno s ostatním a to znamená, tam vzniklo jako slavné zrcadlení, jenomže to, co si zrcadlí, jsou ty ega. Jo. Nebo co ještě, že jsme prostě tvůrci a že může manifestovat ty věci tak, jak chceme a tak dále, jo, ale my na to jdeme přes to ego, my vlastně se snažíme z toho ega udělat jako ten zdroj těma seberozvojovýma technikama. A to vlastně je to, uděláme... co není jako... Promiň, my vlastně Nepovídej. Těma seberozvojovýma technikama uděláme to, že vlastně ego si vymyslí pastičku a pak si na ní vymyslí lék. A potom, když už má ten lék, tak se udělá pastičku a furt dokola. Tak, a jo, protože tu mysl dělá sama sobě.
Jo, to je prostě, to je přesně ono, že my tady máme nějaký konstrukt a vymyslíme si řešení na ten konstrukt, ale furt jakoby jdem zleva zprava, jo, a pak, takže jako já sama říkám, že třeba stínová alchymie, že se kterou jsem pracovala vlastně poslední rok a s archetypama taky, tak jako to je to, co mě vlastně dostalo do toho stavu, jako toho, že ta mysl se jako osvobodila. Protože já i svoje klienty jako v mém programu, který vlastně tam pracují s těma archetypama, tak já jsem jim jako říkala, že ta stínovka osvobozuje tu mysl. A ono jakoby to je o tom, že ta mysl jako je natolik otevřená, natolik zralá, natolik jako bez té kontroly, že vlastně je o jako schopná absorbovat tuhle tu pravdu a tím tu kontrolu jako kompletně pustit. Takže jo, jako určitě ta práce, kterou jsem dělala, mě k tomuhle dovedla, ale není to jako nutný, jo. Takže myslíš si, že ta Takže mysl se chce osvobodit? A tam no, není. tak jako záleží. Já jsem byla vždycky člověk, který chtěl žít svobodu a bezlimitnost. To byla vždycky moje touha už strašně dlouho, takže prostě vždycky všechno směřovalo k tomu. A byla jsem hledač té pravdy. Vždycky ta pravda pro mě byla jako nade vše. Takže jak jsi vlastně předtím říkala, že potom lidi jako ty, kteří na tom lpí, tak se začnou vymezovat, což taky jako vidím úplně v malinkatý míře, malinkatý, že to ty lidi dělají a je to vtipný to sledovat. Tak jo, teď jsem zapomněla myšlenku. No já možná ještě ti jako tu otázku znova vrátím kousek zpátky. Takže ti po případě terapeuté, různí lidé používající techniky od jakýchkoliv druhů, typů, takže myslíš, že jako nepřijdou o práci, budou pořád potřeba? Nepřijdou o práci, nepřijdou. Ale jako je vidět kolektivně, samozřejmě nejenom jako tady v Čechách, ale prostě v zahraničí, že něco se jako mění, no, že ty techniky, které tady měly ten boom posledních 10 let, tak nějak jako, nevím, lidi tím začínají být trochu jako unavený, přesycený. No proč? Protože to je ta mysl, která je unavená. Ona takhle jako vlastně zabíjí sama sebe, nebo prostě takhle bičuje sama sebe, jo. Ono to není udržitelný. Takže je otázka, jako kam se to bude dál vyvíjet, ale jako paradoxně i třeba Human Design komunita, tak oni tam mají taky nějaké jako předpovědi, že jo, svoje a tak. Tak oni taky říkají, že jdem do éry, to bude v roce 2027, kdy už to vůbec nebude o informacích. A celých těch posledních, jako celá ta New Age spiritualita byla o těch informacích, nasávání, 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 že jo. Musím potvrdit, jako jak to funguje, to, že opravdu se jako dějou ty změny v nás a že to je relativně snadné, tak jsem měla paní a ta paní jako trpěla dlouho velkými bolestmi, vyhřezlé plotinky, prostě tělo úplně jako destruované. A já jsem s ní udělala vlastně ten zrychlený proces toho uvědomování si a nereakce na tu danou věc. Trvalo to člověče asi 6 minut i s kecáním a přestávkou. A ona sama říká, to je tak jednoduché. A já říkám, ano, to je vždycky první věta, kterou slyším po tomhle. A říká, no jo, ale to teď vlastně úplně mi chodí do hlavy, že to popírá všechno, co já doposud dělám. Takové to čištění prostoru lidem, vykládání karet a já nevím, předpovědi a tak. Já říkám, no je to tak. A ona, no ale co mám dělat, čím se jako budu živit? A já říkám, v klidu o tom vůbec nepřemýšlej, ta jenom prostě to dělej dál, už s tím vědomím, jako ty už můžeš jinak zacházet s těma lidma, když máš to vědomí, jak to funguje, tak ty sice uděláš tu techniku čištění prostoru, ale tomu člověku řekneš informaci zrovna, kterou potřebuje slyšet jiným způsobem a ono tě to dovede vlastně k tomu, co máš dělat dál a ukáže ti to jiný prostor, kde ty se to, takže tím bych chtěla jenom uklidnit všechny, co se teď jako bojí, že tady ty dvě čarodějnice, co tady jsou na obrazovce, teď lidem vtloukají do hlavy nějaké svoje novinky a moudra a všichni přijdou o práci. Nepřijdete. Ten prostor s To je, těma. ale to je zase, to je právě to, že v tom zdroji, v tom v té čistotě toho vědomí je to jedno. Tam není to hodnocení a souzení, tohle je lepší, tohle je horší, a práce s myslí je blbost, jo, to prostě vždycky dělá ta mysl. Což mě oslým můstkem dostává k tomu, co jsem chtěla říct, a vypadla mi ta myšlenka, že vlastně i já jsem musela tohle to pustit.
Teď já teďka si seru do huby doslova tím, co říkám. Jako popírám všechno, co jsem říkala poslední roky. Jo. Teď já jsem dělala prostě všechno. Dary duže a human design. A prostě, protože vždycky jsem dělala to, co mě jako bavilo a co mi dávalo smysl, co mi nějak pomáhalo a s tím nadšením jsem to prostě předávala dál, což hodně lidí pak nedávalo, protože nevím, jsem měla nějakou techniku čištění a pak jsem řekla, ale tohle je ještě lepší a tohle je ještě lepší, že, protože je to rychlejší. Takže já jsem vždycky podvědomě hledala i vědomě docela, jakoby ten způsob, jak těma věcma procházet jako rychle. Ano. Jo, já jsem prostě jako vždycky cítila, už jsem to vlastně říkala loni, jako ta transformace musí mít nějaký konec. Teď to prostě, protože on si říká, pracovat na sobě budete celý život a zpracovávat sračky taky. A já, no tak to v žádném případě, jako tohle to prostě je nesmysl. To jsem věděla už předtím. No a tohle to jenom jako potvrzuje, no. Takže to je právě to, ještě jednu věc dodám, která je jako důležitá, že vy nemusíte vymýšlet, co budete dělat, ono to k vám přijde. Ano. Jo, to je ta mysl, že, která potřebuje tu kontrolu, potřebuje zase kontrolovat ty věci, to znamená, můžete zůstat dělat to samý, jenom jakoby s vědomím toho, jako jak to třeba je, že když dojde k tomu prozření a prostě jako brát to tak, jak to je, jako že hele, tenhle člověk to potřebuje, tak já jako mu tuto tu službu prostě poskytnu, protože on to potřebuje. Je tam není soud, vy děláte všechno s tím stejným přístupem, prostě je to neutrální, což ego taky nemá rádo, protože ego miluje ty svoje emoce, negativní, pozitivní, jo, a jako nechce jít do té neutrality, já jsem měla to samý, já jsem se bála toho zenu. Co manifestace v tomhle novém prostoru, protože jsme zvyklí si vizualizovat, přát si, dělat si vision boardy a tak dále. A já přesně, když jsem odjela na Kostariku, tak jsem si tam tloukla do hlavy a říkala jsem si, to musí jít jinak, to musí jít úplně jednoduše, to musí jít nějakým naprosto totálně jednoduchým způsobem. A dneska jsem si to říkala taky, jsem si říkala, ještě furt je to dřina, Vendul, ještě ti tam něco drhne, ještě to musí jít úplně takhle a úplně Zkoumám to. takhle. Zkoumám to a vlastně jsi to řekla. V tom zdroji to opravdu funguje tak, že přijde ta myšlenka, protože to není jako, že ta mysl tam jako není a že prostě teďka jako nic se neděje. Hodně lidí totiž dojde do prozření, do toho, že jsou zdroj, ale vlastně nevyužívají tu moc, která s tím zdrojem jako přichází. A to je opravdu, že si ty věci jako můžem tvořit, jo. Takže mně to funguje tak, že mně prostě přijde jedna myšlenka a hotovo. A většinou, když přesně jako tam, protože ta mysl se ještě občas chytá, tak když se ta mysl toho začne chytat, tak se nic jako neděje. To já jakoby ten proces sleduju a je to opravdu jako pomyslíš a je to. Mohla by si to říct konkrétně třeba na nějakém třeba vymyšleném příkladu, ať je to Jo. silnější. Řešíme s Lukášem to, že vlastně on dojíždí do Plzně pracovat a je to docela jako náročný, protože on vlastně jako bydlel v Plzni, pak se přestěhoval do Prahy, že za mnou a najednou zase si našel práci v Plzni, jo, protože prostě to tak jako bylo. A já jsem si jenom pomyslela, v hlavě se mi ukázala ta vize toho, jak on chodí jako 5 minut odsaď do práce, protože já bydlím v průmyslové zóně v Praze, bývalý. A oni tady jsou ještě nějaké jako podniky. A občas jsme se o tom bavili a prostě se mi myhla hlavou ta myšlenka, že ty bláho, jako on chodí pěšky do práce 5 minut a hotovo, jo. A prostě to bylo celý a pak to zase odešlo. No tak samozřejmě, že jako se to stalo. Pátek šel pro cigára a přišel s nabídkou práce. Ne, super, perfektní, perfektní. Takže No. přijde to a pouštíš to. A co když ti přijde teďkom, já nevím, chtěla by si koupit Lamborghini, nebo jak se to vlastně čte doopravdy, ještě jsou... Lamborghini, No, Lamborghini. takže teď ti jako přijde taková, já bych chtěla Lamborghini. Jak ty jako zjistíš, jestli to je ze zdroje, nebo jestli to je ne ze zdroje, víš, jako, co s tím? No, ono to nikdy není ze zdroje. Protože to je ten paradox, jo. Ono jde o to, že je rozdíl mezi tím, když my to přání chceme, abychom si kompenzovali nějaké jako bolesti a je to v té reakci na ten strach a nebo potřebujeme víc té drogy, protože potřebujeme ten pocit toho zadosti učinění, jo, tu pozitivní emoci.
A rozdíl mezi tím, když si jenom pomyslíš a je to takový, já tomu říkám, jo, to by bylo hezký. A to je čistý, protože tam není rozdíl mezi tím, jestli to máš nebo nemáš. Což je ten zdroj. Takže to přání nikdy jakoby nejde z toho zdroje. Ale ta mysl je jakoby sjednocená s tím, jo? Jako, že tam není to lpění, je tam, nedělá se tam rozdíl mezi tím, jestli to máš nebo nemáš, ale vždycky to jde z nějakého jakoby kusu toho těla. Jo? Tento tělo má vždycky nějaký nebo nějaký svůj specifický způsob jako těch, má ty svoje, já říkám, že má ty svoje preference. Jo? A to, protože ten zdroj, jako my jsme všichni jedno, ale stejně to skrz to tělo žijem individuálně. Takže jako budou lidi, kteří sportovní auta vůbec nezajímají, že jo? Třeba mě by to jako ne, zajímalo, jo? vůbec. Jo? Takže, no právě. Jo, takže jako tam jde jenom o to, aby to přání bylo čistý, jo? Aby to nebylo jako, že jako je to kompenzace. Je to prostě, Jo. tady mám nějaký trauma a teď potřebuju tu trauma zalepit, že jo? Jo, tak jak třeba já, když miluju kupování bot a je to proto, že když si mi maminka koupila fakt jako parádní boty a já jsem byla konečně ve třídě jako jednička. Takže vlastně, když si jdu koupit boty, tak chci být prostě zase ta jednička. Ale to neznamená, že se ti ty boty přestanou jako líbit a přestaneš je kupovat. Může se to stát, může, ale nemusí, jo. Ale už to tam bude s tím, že už to není jako sycení toho ega. Jo. Ale je to prostě, protože je to možnost. Jo, jasně. Zmínila jsi tady tělo a mě zajímá, jestli jsi uvědomila, nebo vlastně co si o tom myslíš, připravovala jsi na tenhle prostor nějak svoje tělo, fyzické tělo? No, jako to je těžká otázka, jako nepřipravovala, protože prostě ty věci se jako dějou, no, tohle to je, ani to jako, to tělo si poradí se Nevědomě. spoustou věcí. Já nemyslím vědomě, ale na co narážím je, že jsi začala říkat, že jsi začala zvedat nějaké těžší váhy, nebo že jsi znova začala trénovat, něco takového, že se ti začalo dít. 2 roky zpátky, no, jsem se vrátila vlastně k silovému tréninku po jako kompletním vyhoření a dysregulaci nervové soustavy, protože vlastně jako od 15 jsem tohleto téma řešila. A pak jsem si ještě naložila svůj fitness érou, že jo, protože to bylo prostě totálně egoistický, jako ego pomlčkaistický, ne jakože sobecký, ale prostě měla jsem jako přísný režim, bavilo mě to, že měla jsem výsledky a pak jsem padla. Na 5 let jsem padla prostě. Takže jako no a pak jsem se vlastně vrátila k silovému tréninku a to byla jediná jako věc, a pořád to jako dělám, protože mě to baví. Jo, tam není jako, a tam není vlastně žádný cíl. A to je právě to, kdy to tělo mě překvapí, že najednou prostě to zvednu jako o dost vyšší váhy a vždycky se s trenérem tomu smějem, že prostě moje tělo je v tomhle tom absolutně nepředvídatelný, tam žádný lineární progres není. Prostě tam jako někdy to drhne a někdy prostě šup a je to, no, což je asi jako normální ve finále, ale je to sranda. Takže tohle je spíš z té radosti, protože já jsem vždycky k tomu tíhla. Jo, protože já mám třeba pocit, že jako naslouchám tomu, co se jako děje docela usilovně a zrovna v tom období, kdy se začaly dít ty změny, jsem měla fakt jako potřebu začít dělat jako větší fyzickou aktivitu a to ne, že budu cvičit jogu místo 20 minut hodinu, ale prostě zvedat tu tíhu, jako bych potřebovala jako zvýšit svalovou hmotu, víš? A teď jsem taky překvapená zrovna třeba dneska, po já nevím, skoro 3/4 roce, co chodím do posilovny, tak já jsem dřív uplavala 10 bazénů, vola, dýchala jsem jak úplně prostě, už jsem u 7, už jsem počítala, kdy ještě 3 a fakt jako končím. Ty jo, já dneska uplavala 50 bazénů a šla domů jenom proto, že mi končil čas. Bych tam ještě byla, jak by se, a úplně říkám, úplně pohodička, jako by vůbec nic. Ale to je další věc, jo, protože vlastně i ten odpor k té fyzické aktivitě a ke spoustě věcem jako zmizí v tom zdroji. To znamená, že to, že přesně to odpočítávání, už chci konec, to je ta mysl. Jo. A když jsi jako ve flow, tak vlastně jako ten čas vůbec nevnímáš, ani nevnímáš, že jsi uplavala 50 bazénů. Ale tak úplně samozřejmě to pohodička, jako bych plavala 6. zrovna. To bylo tak super. No. Přesně. No.
To je krásné, jak to funguje všecko. A máš tam nějaké překvapení ještě na té cestě? Jako potkalo tě něco, co tě jako, a možná tě něco pořád překvapuje, že? Nebo taky možná už ne? Hele, co mě překvapilo, a mě vždycky asi překvapí, jak to funguje hned. Jak prostě, jak to ego ustoupí a mysl, tak ty věci okamžitě se začnou objevovat v té 3D realitě. Tam čas neexistuje, to je prostě zase jako koncept té mysli. Takže jako tohle to mě vždycky jako fascinuje, no. Mohla by si ještě popsat ten rozdíl mezi tím, když něco uděláš a něco uděláš? Víš, rozumíš, víš? Já rozumím, na co se ptáš, no. Tam je vždycky, když člověk dělá ty věci z ega, tak je tam účelovost. Jo? Dělám to, aby něco. Jo? To je jednoduchý. Když je člověk v tom zdroji, tak ty věci prostě dělá, protože ta životní síla proudí tím tělem. A ty to nemusíš kontrolovat, nemusíš to řídit, nemusíš si říkat, vyčistím si zuby, prostě jdeš a vyčistí se. Já to vždycky přirovnávám k tomu. A my to máme před očima. Jo, jak funguje příroda, jak funguje tělo samostatně. Prostě tam jsou jako procesy, které jako fungují sami. A my takhle fungujeme, ale úplně jako stejně. Jenom ta mysl furt potřebuje jako to řídit a kontrolovat a manažovat. A to je vlastně to, jako co mě jako sralo vlastně v posledních letech, nebo letech, nevím, jak to popsat, měsících před No, tím, poslední že době. jako to je o tom managementu, jo, že vlastně není jenom management biznisu, ale to je management celého života. Jo. Musíš prostě dělat tohle. A furt prostě na něco se jako ladit, být souladu, najednou žiješ prostě s 800 milionama pravidlama a jako už jenom z toho člověk vyhoří. Jo. Takže tam se to prostě jako děje a ty jsi v tom flow toho života a nebráníš se tomu, jako kam tě zavede. No. Takže prostě ty věci jako děláš sama, takže buď jako ti přijde ten impuls, jo, a to tělo jako vstane a udělá to, anebo ti přijde vyloženě ta pobídka z toho 3D, takhle jednoduchý to je. A to jsem jako hodně řešila s klientama už loni, že prostě já jsem to i viděla, že ty lidi byly unavený, vyčerpaný prostě a byl tam přesně ten tlak z té mysli, že já musím něco dělat, musím se dostat zpátky a to tělo jim říkalo ne. Jo, a furt s tím bojujou, jo, pořád. A není to potřeba, prostě když, jenomže to je to, že my tak žijeme v těch konstruktech a v těch pravidlech a v tom musím, že my máme prostě pocit, že když ty věci jako nebudem řídit, tak se to celý rozpadne. To řeší strašně moc lidí. Lidi automaticky počítají s tím, že když ty věci v životě nebudeš kontrolovat, tak ti budou chodit sračky do života. Jo. Jo, a je to přesně naopak. Přesně. Jak máš v sobě své příběhy, starou Ales, základku, střední školu, nějaké první něco? Jak to vnímáš teď z tohohle nového prostoru? A ono se to maže. Já si přestávám ty věci pamatovat. Tak to přesně. je jako, protože ty příběhy jsou vždycky navázané na nějaké jako emoce a na nějaké prostě ty spouštěče. A ono, jak to celkově jako odchází, tak ono se to prostě maže. Já fakt jako nevím pomalu, co bylo před týdnem. Jo. Takže. A já jsem kolikrát tak překvapená, mě přišla kámoška a začala mi vykládat. Pamatuješ, ne? Před 5 rokama, jak jsme tam šli? A já úplně, já jsem tam někdy byla? A ona, no, ty jsi tam, a ty jsi měla oblečené tohle. A říkala si, a ty jsi tam měla přednášku? A říká, a měla si tam na přednášce sadu vibrátorů? A já, ty jsi normální, tohle si vůbec ne. A ona mi řekla normálně, co jsem tam říkala, jak reagovali ti lidi. A já vůbec říkám, já mám úplně tmu. Já jsem někdy měla přednášku s vibrátorama. nechápu vůbec. Takže jako taky se ty příběhy, které byly právě nějak emocionálně navázané, to je úplně smazané. A věci, co si ještě nějakým způsobem jako letmo pamatuju, tak to je úplně minulý život. To je jako něco, co fakt to bylo teďkom, jo? Aha, tak jo. No, přesně. Já to mám teďka s kočkama, já se prostě nepamatuju, jak vypadaly, když byly malí. A já si to uvědomuji teď, když tady mám toho malého kocourka, jak oni jsou obrovský, a já fakt vidím jako ty koťátka, že jo, a najednou ty krásy, oni jsou fakt velký, ty kočky. No, jo. Dobrá, Alesko, takže dívej, já bych to pro dnešek uzavřela, když lidi bude něco zajímat, tak tam hodí do komentářů nějaké otázky a můžeme se klidně dohodnout, že ještě jedno vysílání uděláme. Momentálně máme já i Jistě.
mlhu, takže necháme to tak, nebudeme to tlačit. Děkuji ti moc, Přesně. že jsi přišla, protože jsi teď taková jako osupka, kontroverzní, ale vlastně to jsi byla vždycky. A teď to bude prostě jenom přibývat, takže ráda tě budu sledovat dál a měj se krásně. Ty taky. Mějte se. Ahoj. Čau.